Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u sledování dnešního webináře, který se zaměřuje na světelnou terapii. Mnozí z vás mají doma tyto přístroje, které zde vidíte, ať už Bioptron Pro 1, tento větší, nebo Bioptron Med All. My se zároveň dnes ale podíváme na novinku, a to jsou fullerenové filtry. Na začátek je třeba říci, že všechny přístroje světelné terapie jsou certifikovány po celém světě jako léčebné medicínské prostředky. Zároveň to světlo Bioptron, které tedy vidíte jako žluté, tak je takzvaně polarizované. Ono má i další fyzikálně chemické vlastnosti a díky těmto vlastnostem dokážeme působit na lidský organismus. Jak tedy působí světlo na lidský organismus? Podívejme se na obrázek, kde je vidět, jakým způsobem se dostává světlo až k samotné buňce. To světlo proniká přes naši pokožku až k takzvaným mitochondriím, které jsou energetická centra buňky. Díky těmto všem vlastnostem je poté Bioptron schválen pro použití v následujících oblastech. Je to zmírnění bolesti, hojení ran, kožní onemocnění, anti-aging, sezónní afektivní porucha, stomatologie, pediatrie a dokonce i veterinární péče. Vy víte, že společnost CEPTR investuje nemalé peníze do výzkumu a vývoje a proto nyní můžeme sem přijít s novinkou, kterou jsem zmiňoval již na začátek, a to s fullerenovým filtrem. Ale co je to vlastně fulleren? Fulleren byl objeven v roce 1985 a za tento objev byla v roce 1996 dokonce udělena Nobelova cena za chemii. Fulleren je vlastně molekula, která je tvořena atomy uhlíku, tedy C60. Je jich tam 60 těch atomů uhlíku. Je to jako kdybych se já s celou svou rodinou 60 lidmi spojil za ruce a vytvořili jsme takovýto velký fulleren. Jak tedy funguje? Když vám to ukážu tady na tomhletom Bioptronu. Vlastně v těle toho Bioptronu je obyčejná halogenová žárovka. Ta halogenová žárovka vydává světlo, které dopadá do středu toho Bioptronu, kde je takzvané brůstrovo zrcadlo. Z toho brůstrova zrcadla vychází ven přes ten základní filtr. No a ve chvíli, kdy já vyměním ten filtr, to znamená, teď mi vychází ven světlo polarizované, já ho vyměním a nasadím fullerenový filtr, tak v tuhletu chvíli vychází ven světlo hyperpolarizované. Až 82% fotonů světla se tedy stane hyperpolarizovanými. Když bych vám to zase vysvětlil velice jednoduše, tak obyčejné světlo, které je všude kolem nás, nazýváme rozptýlené. Tohleto světlo nemá výrazný léčebný účinek, proniká do hloubky zhruba 2 až 3 mm. Další světlo, polarizované, to je to světlo, které vydávají Bioptrony, to již má léčebný účinek, proniká do hloubky až 3 cm, vždy záleží, kam svítíme. Pokud vám například zlobí koleno, pokud máte bolesti v oblasti kolena, tak nikdy nesvítíme v rámci kolena přímo na tu kost, ale využíváme měkké tkáně, to znamená, že svítíme do boku toho kolena či ze spodu. A v tuhletu chvíli to polarizované světlo Bioptron dokáže pronikat do hloubky až 3 cm. No a to poslední světlo, o kterém zde jsme mluvili, to je tedy světlo hyperpolarizované, to dokáže pronikat do hloubky až 6 cm. No a co se tedy děje s tělem ve chvíli, kdy do něj proniká hyperpolarizované světlo? To hyperpolarizované světlo dokáže opravovat a reparovat buněčné struktury. Zároveň nám pomáhá ke správnému dělení a odumírání buněk a díky tomu udržujeme imunitní systém v rovnováze. Díky tomu zvyšujeme účinnost světelné terapie o 30 až 40%. Vy už jste viděli, jak tedy vypadají ty jednotlivé fullerenové filtry. Je velice jednoduché je vyměňovat. Já tady takhle vycvaknu ten původní filtr, ten léčebný, a nahradím ho tedy filtrem fullerenovým. To znamená, okamžitě velice jednoduše můžu těmito dvěma kroky zvýšit tu účinnost té léčebné terapie Bioptron o 30 až 40%.
A já mám pro vás ještě jednu novinku a tou je dopis, který jsme obdrželi z Ruské federace, který říká, že Bioptron je uveden v metodických doporučeních pro prevenci, diagnostiku a léčbu nové koronavirové infekce. Z jakých důvodů? Vy víte, že Bioptron má protizánětlivý účinek. On tedy eliminuje reziduální účinky toho zánětlivého procesu v plicích a předchází vzniku jizev a adhézí. Obě komplikace se objevují během plicní infekce a vyvolávají tvorbu stuhlé tkáně, což způsobuje dušnost. Dále Bioptron posiluje imunitní systém. Zvyšuje antivirovou obranu těla pro rychlejší a lepší zotavení z virových infekcí a zároveň vytváří neproniknutelnou bariéru pro budoucí infekce. Bioptron také zlepšuje mikrocirkulaci a urychluje průtok krve. Díky tomu se lépe vstřebávají otoky nebo zhutnění plicní tkáně. Zatímco otoky představují nahromadění tekutiny v plicích, zhutnění znamená, že se vaše plíce deformují v důsledku nízké hladiny kyslíku v nich. Dalším účinkem je regenerační. Ten tedy opravuje zničenou strukturu plicní tkáně. Zároveň zvyšujeme energetické zásoby těla a celkově organismus sklidňujeme a harmonizujeme. No a vy na následujícím obrázku už vidíte, jakým způsobem svítit na to své tělo, abyste si právě pomohli lépe překonat tu koronavirovou infekci. Svítíme uprostřed hrudní kosti zhruba 4 minuty. Dále v oblasti zánětu plic, nejčastěji na zádech a boku hrudníku, 6 minut. Na solar plexus, tedy mezi hrudní kostí a pupkem, jsou to 4 minuty, mezi kapulární oblasti, mezi ramenními deskami, po dobu 1 až 6 minut. Dále v oblasti vedle míchy 6 minut. Tak to už je ode mě vše. Pokud byste chtěli další informace o světelné terapii Bioptron či o těchto fullerenových filtrech, které máme mimochodem právě v akční nabídce, můžete se obrátit na svého obchodního konzultanta, případně pokud byste na něj neměli telefonní číslo, obraťte se na telefon, který vidíte na vašich obrazovkách. Další informace můžete nalézt také v téhleté úžasné brožuře, která je pro vás připravena v regionálních obchodních kancelářích nebo na pobočkách. Mějte se krásně, přeji hodně zdraví a využívejte přístroje Bioptron nejen jako léčbu například covidu, ale také jako prevenci. Naschledanou.